Již od nedávna se lidé z vesních blízkých i na míle vzdálených vydávají na strastiplnou cestu k temnému závoji. Jedinou přístupnou cestou, jak se dostat do světa smrti. Na místo, kde samotná smrt plní třem strašným jedno jejich přání. Tento závoj se zjevuje jen v tu nejtemnější část noci, jen za zemního slunovratu, kdy měsíc sám je v novu. Tak, jako každý čas, tak i nyní se u místa závoje zjevení zrocuje velký dav. Na tomto místě se jako zázrakem setkávají i tři dlouho odloučené sestry. Jedna druhou téměř nepoznala. Nejstarší, Aša, se strašlivou chorobou nakazila a po dlouhé měsíce jí životní sílu užírala. Tak křehké zjevení ani jedna ze sester nečekala. Prostřední sestra Alteda zkázu utrpěla. Přírodní pohroma ji ovšem připravila a v souboji o svou hůlku přišla. Nejmladší ze tří sester, Amata, černou auru vyzařovala. Tím nejhlubším smutkem trpěla, kdy svého milence ztratila. Vizie jsou života se setkaly. Mlžky se společně co nejblíže k závoji vydali. Z Altegina roucha trhaného se vlákno na zbroji seda smůly zachytilo. V dáli velké hodiny půlnoc odbyly a vprostřed noci na pláň závoj převolali. Celý dav srocený se dožadoval pozornosti. Všichni do nitra té zvláštnosti chtěli. Poje černého vyrazil Šlahoun. Srocení se prohnal kolem Aši na zápěstí se omotal. Šlahoun začal vtahovat nejstarší sestru do nitra temnoty. Ta v úleku chytila se Alteginy ruky. Už dvě sestry to vtahovalo. Tu něco za Amatinu dlaň sevřela. Altegie se lehce prořídlo šat. To bylo tak, když první rytíř nechal se vtáhnout. Nyní klouzal pomalu za nimi, v tento čas nevídaný. A stalo se tak, že za závojem teď byly první čtyři lidé. Ti ještěli smrt prosit. Na cestu se vydali společně. Nic netušíc, jak se jim smůla bude hodit. Čekali je tři úkoly, než se k smrti dostali. Po cestě klikaté šli, až na první z překážek narazili. Do cesty jim stanul háj, neproniknutelný, kouzly nezničitelný. Tři sestry na sebe hleděly a plánek překonat toč spřádali. V tom se sir smůla dopředu nahrnul a svou čepelí ony Šlahouny přepnul. Zněl k průchod dostatečný, aby všichni čtyři prošli. A tak stalo se, že čtyři v zemi smrti putují a svá přání hlavy přemílají. Netrvalo dlouho, než se skupinka prapodivná na obra narazila. Sir Smůla se na obrané ohrožení vrhl. Dělal, sekal a bodal. Obr se jen snažením ale od človíčka vysmíval. Hřímal a hřímal, urážky plival. Sir Smůla se na okamžik vzdálil, své možnosti hledal a porovnával. Obra si prohlížel, když tam si povšiml, že dole, na lítku, na úplném kraji jeho dosahu, tam za jedinými oselovými pláty něco je. I vyrhl se sir na obra. Těl, sekal a bodal, po pruhu se zbavoval, aby se k té částky dostal. To obra vystrašilo a pošel souvati. V tom překotu však zakoplo a k zemi se řítí. Této chvíle sir Smůla využil. Jednou těl a ukryté srdce odkryl. Na chvíli stuhl při pomyšlení na to pulzující masu. Pak však bodla a pak znovu a znovu. Obra se hýbat přestal a pozvolna se vypořádal. Všichni šťastní převeli se, že na cestu se mohou dáti, plně elánu se do dalších kroků dali. A tak se stalo, že se lidé v zemi smrti putují a svá přání hlavy přemílají. Na cestě této čekal ještě jeden úkol obtížný. Netrvalo dlouho a na rychlou řeku narazili. Proud v řece byl velmi silný a rychlý a tři sestry úlekem uskočily. Kdyby se zde namočili, o svou moc by všechny přišli. I zkoumal sir Smůla hloubku vody. Pak se sklonil a vzal Ašu pod nohy. Přenesl pomalu přes prut nejstarší ze tří a vrátil se pro tu prostřední. To neslo ještě pomaleji. Vysílení skoro nedošly. I vrasil se pro sestru poslední. Z posledních sil ji nazvedl a přenesl. Cesty půly podlomily se mu nohy. Paže mi dostřesenmi a matu nazvedl. Příšerně se mu třásly, dechu se mu nedostávalo. Z těch sil nejposlednější se zapřel a odrazil. S Amatou na břeh hodil
a sám ve vodě celý skončil. Vysílen tam jen tak ležel a nohy tří sester hleděl. Bylo mu jasné, že k ním nepatří a že to zde zatratí. Nahal se však Amata a Sara Smůl vytahovat se počala. Dcer Smůla spočinul na zádech. Těžce oddechoval a očima plnými vděku hledělo vzhůru do Amatiných oší. Celá skupinka se na kraji řeky zastavila a několik hodin odpočívala. Tři sestry a zde podivně statečný rytíř se k poslednímu úseku cesty vydali, aby se se smrtí setkali. Po mílích a mílích všichni k smrti vyčerpaní se dostali až k mostu přes druhou řeku. Onu samotnou rychle tekoucí řeku zkázy a smrti, která odnáší duše ze světa živých. A přes tu řeku zde stál most a na tom mostě stála podivná postava. Nebyl to nikdo jiný než smrťák, sám pán tohoto světa. Vítejte, poutníci znamení, hledači pravdy, štěstí a přání. Dostali jste se až ke konci, ano, až k té samotné smrti. Ach, smrťák! Ticho, bídnice jedna. Právo žádat vy nemáte. Až mě každý z vás ve verších porazí, tak pak se vám přání všem vyplní. Jako první přestoupila Aše a svým skřehotavým hlasem spustila. Vítr vane světa, ničím nevázan jes, dostane se všude a vidí, co mnozí ne. Vítr, to je svoboda jediná, před ničím se neohýbá, dokáže být jemný a příjemný. Jiný zase zuří a vše ničí, nebo vlády vítr opáče. Unášet jim se nech, do kouta světa věcí blích, jež jinak neuvidíš. Všechno žere, všechno se v něm ztrácí. Stromy, květy, zvířata i ptáci, ryže klov i pláty z ocele, tvrdý kámen na prach se mele. Města rozvalí a krále skolí, vysokánské hory svrne do údolí. A parazita v sobě nosí, jeho tíhami Petra ohýba. Už dlouhé měsíce se pozdí, díky ta nemoci umírá. Ta stvůra, co pokládá mě na lopatky, už dlouhý čas mne provází, ty mne již zbal. Já padá k zemi vysílení, poslední zbytky života z ní pomalu vyprchávají. Smrt na to nijak nereaguje, za to Altra k ní přeskakuje. Kontroluje, zda sestra žije a směrem k smrti recituje. Pravasce zlata z nebe na zem dopadají, chlad a smutek zahánějí. To tekuté zlato vše ohřívá, životem pak i kámen oplývá. Nejde jí vidět, není jí cítit, není jí slyšet, nejde jí chytit. Je nad horami i pod horami, vyplňuje prázdné jámy. Byla tu předtím a přijde pak, nakonec ti vytře zrak. Pod i tmu projasní, světlem života se ženě stává, vše objímá svou zvědavostí a pokládá nejapné otázky. Smrťák pokýval hlavou a pohledl na další dva poutníky. Nejmladší ze sester přestoupila a svým jemným hláskem spustil. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. Tam roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. Tam ptáci laně chodí pít po ty javorový kmen, ti ptáci za dne bílého, ty laně v noci jen. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, to nebesa i studánka jsou plny zlatých hvězd. Oheň hoří, teplo hře, kouř vadí očím a nic dobrého jim nepopřeje. Oheň je přítelem dobrým, všem těm lidem špatným. Když dokončí úděl svůj, nic dobrého to nepřidá. Schoří domov tvůj, tak radši před ním stůj. Odvalil se kamínek, narodil se pramínek. Čerstvá voda, vodinka, rozběhla se z dolů z hor, daleko až za obzor. Bystrá voda, vodinka. Narodil se kvítek uvalý, modré nebe zrcadlí. Snívá voda, vodinka, lety svírá mnoho dní, dny se z jara rozvodní. Divá voda, vodinka. Sir Smůla počal se pomalu ke smrťáku přibližovati a ústa ke slovům otevírati. Smrť si však mladého rytíře nevšímala a jen na tři sestry hleděla. Pane smrťáku, slyšela jsem příběh o bratřích třech,
Jeden zemřel věříc v jeho lásku, mocí kamene, co opustil tento břeh. Zamiloval se do dívky, jenž zemřela tuze mladička. On býval plný víry, že padne mu v náruč zas živá. Žádám vás prosebně teď, tak jako on. Smí-li dar života dostat též, než klikání odzvoní zvon. Vrať aše prosím život a zdraví, jenž předtím kdysi měla. Padám na vás všechny zármutek tmavý, není toho moc, co bych po vás chtěla. Pokud jí vrátíte tu životní sílu, nic v životě nechci, jen naberte mi mou víru. Altera se na okamžik podívá k němu, tak aby se jich oči setkaly. Nevidí v ní však vůbec žádnou něhu. Měl lebku a v ní dva důlky špinavý. Smrká chvíli váhá, pochybuje. Přemýšlí nad životem, krásnými dívkami a tak. Bylinky v hlavě kombinuje a jich účinek posiluje. Přesně jak by to jistě udělal i pravý mák. Okamžik ještě přemýšlí, když na místo kamene života podá dívce kytici ležící, zníž léčivá sálá čistota. Ještě v té chvíli vše se vyplnilo za onu píli, ale teď jedna ruka po nich sála, šutře se raz můly je s vodou smísila. K smrti jakoby myšlenkou letí díkovná zpráva, umírající doust od nelektvar nalila. Sestře nejstarší se životní síla zas navrátila, plná elánu a navrácené krásy se narovnala. Já slyšela příběh bratří, kde se jednomu muži hůlky dostalo. Nic tak velkého však po vás nechci, jen aby mé sestře se již lépe žilo. Po pohromě a v souboji to vše, co jí ublížilo. Trochu peněz do začátku tedy prosím, pro svou sestru, za kterou se modlím. Smrťák se jen pod kápí už klíbl a Altedě měšec zlata z potroucha vytáhl. Obě sestry již spokojené byly, jen ta nejmladší se neozvala. Nyní však přistoupila. Smrťák už je mocný, však já nic velkého nechci. Jen štěstí si v životě přeji, na bolesti vzpomínat nechci. Lásku já hledám, mocný pane, za pomoc vaší vděčným pak budem. Na to smrťák se zakýval a z mostu zmizel sám. Místo smrťáka se tam objevil ser Smůla a ve vzduchu visela mrtvá slova. Ty jsi toho již našla. Jen vzpomínkami jsi byla zaslepena. Vaše přání se vám splnil, teď už však zmizte. Ach, má lásko, já jen s tebou chci být, život s tebou prožít.